za ním Nikolás. Jdem zadl na dvě. Já si uchyla si před náma, no, neznám, no. Za náma Tereza, těžká s Vendulou, no. Hele, to je nějaký ten uchyl, co jsem mohl. A na kopci je taky skoka, nestalo si vždycky jede, je to strašné prča, no. Tady machina s Vendou na vleku, no. Če učitelka, no. Lena, Terka, Kik. Nemám rád. Červené prostě, jak mu ujela kotva. Ukaží to to. Jsi to vrátila? Jaku. A co? No. Tak, že nám ještě. Do kole.